Čau, lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to Minecraft, je na 7.2. Teď vám ukážu, co je tady nového. První, barevné sklo. Tak, takhle si to vycraftíte. Polovinu můžete dát třeba, já jsem se rozhodl na tabulky. Nový, já to proberu strašně rychle, protože nemám čas. Tady ryby, nový enchanty, to si můžete celý projít vy, pokud si updateujete launcher. Tady můžete udělat, jak chcete, velký portál, my si nechtěli udělat hodně velký. Všechny barevné skla. Takže máme tady například slunečnici, která pořád a pořád neroste. Vysokou trávu, všechno možný. Mák, kopretinu, tulipán. Pak tady máme tmavý dub, nebo jako je to dřevo. A nějaký výrobky, akátové dřevo. Takže tím pádem jsou tady dva nový biomy. Podzol, takže na tom jako normálně farmaříte, se tam zasadíme, zkusíme. Nějaký to obilíčko. Tak třeba tohle. Takže ještě zkusíme. No prostě nevím, jo, pozor, by mělo být něco spojený s houbama, jedno. A v tom novém biomu najdete červený písek, strašně zajímavý, vypadá takhle, je to prostě písek, ale červený. Takže tohle byl menší schrn, takže je tady toho i víc, takže jsou tady třeba nový příkazy a je to tak. A už jsem zjistil, proč mi neroste slunečnice, protože jde za sluncem a slunce je nade mnou, tak čumí nahoru. A tohle byl teda ten menší srn a u dalšího videa. Čau.